Mario, gratuluju k výhře 4-0 nad Příbramí. Jak náročný to dneska bylo, protože vy jste soupeře, se vám podařilo definitivně zlomit až v druhém poločase, tak ten výsledek vypadá jednoduše. Bylo to tak jednoznačný i na trávníku? Tak jednoznačný to určitě nebylo. Příbram se sama určitě neporazila. Důležité, že v první půli jsme dali dva góly, že ty šance, co jsme měli, tak se proměnily a pak už to bylo o tom třetím gólu, který je zlomilo. Jak důležitá je tahle výhra pro vaše sebevědomí, že jo? Teďka jsme do toho zápasu šli po dvou porážkách v řadě, tak jak moc si žrát, že konečně už se zase můžete radovat z výhry? Tak konečně zase musíme říct, že jsme porazili Příbram se vší pokorou samozřejmě, ale určitě po těch dvou prohrách, tak je to pro nás důležité, že jsme vyhráli tím výsledkem 4-0. Ty si v základní sestavě nechyběl, což je poměrně normální v téhle sezóně, nicméně začal si na pozici defenzivního záložníka, čili na pozici, kterou si zastával po svém příchodu do klubu. Jaký ten návrat byl, jak se ti hrálo? Tak je pravda, že to bylo po delší době, takže jsem si na to musel trošku zase zvykat a nechci se nějak hodnotit, nebo to spíš nechám trenérovi, ale prostě trenér potřeboval, abych tam hrál, že Marec byl vykartovaný a snažil jsem se plnit to, co mi řekl. Jsou rád, že jsme vyhráli. Každopádně Lafy, dneska další hat-trick. Jak jsi viděl ten jeho dnešní výkon, protože on vypadá, že se jako nezastaví v tom střílení branek. Tak je to brankostroj, no, tak one man show a co k tomu říct, no. Je to fabrika na góly.